Takže čau, já jsem Johnny a já jsem Medzik a my vás vítáme u našeho nového videa, dílu Jak zabít nudu, první část. A vítáme vás s naším novým hostem Matysem. Čau! Takže jsme tu a první způsob, jak zabít nudu, je Skákání přes lavičky. Yes. Hele, autobusová zastávka. Jo. Jo, si sednu. Hej, já musím domů. Naschle. Čau! Třetí způsob, jak zabít nudu. Podáš mi ten kámen? Chceš k tomu hranolky? Podáš mi ten kámen? Chceš k tomu ty hranolky? Já ti říkám, podáš mi ten kámen? Hranolky nechceš.